Jedno. A tady je Ricky TM, znáte mě. No a nejsem tu sám. Jsem tu s mým kámošem Kyklopem. A toto bude let's play. Určitě jste si všimli, že mám lepší zvuk, že jo? Takže Kyklope, řekni něco o sobě. Jak tě zbyl? Kyklop a bude natáčet video. No, to nám toho povídat. Takže toto bude let's play. Na několik let's play. A teďka jsme si našli hezký místo. Tam tu džungličku. Půjdeme někam dál, ne? Je truhla, ty vole, tam je truhla, je zamčená. Tam ta truhla. A tam je prase, vole. Prasátko, To není bůh, vole. Chytni prase. Jsi můj, hej, ty už máš to. Ty vole, ty ho vraždíš. Jeď, hej, je prostě ten hambáč, jak tam má von, vole. Já si taky. Já se topím, help me. Pojď pro mě, vole, já se neumím plavat. Ty vole, já se topím. Máš smůlu, já běžím nikam jinam. Čekaj na mě, tak já půjdu pod vodou. A ty plavu radši nahoru. Admin! Zabije tě. Vidíš mě? Ne, já jdu pořád rovně z té vody. Vodičky už jsem se vykoupal dost. Vidíme Bedryho! Já si za ním! Já jdu za Bedrym! Hej, bude to nějaký kurku. Hej, jestli znáte Bedryho, tak na to tom serveru občas hraje. To víme, my už tady hrajeme roky na tom serveru, že jo? Je Bedry! Ho poliv, vole. Klidně, já budu brát. Já jsem našel, tady někdo bydlí na stromě, hustý. Já zkusím vyčorokovat věci. To by se měl dělat na kameru, ale to je jedno. No a jak se tam dostanu? To jsou blbci. Au. Au. Jestli se zlomil malou nohu. Mám vyvrtlou nohu, jo. Kde jsi? Kde jsi? Setkáme se jak na... Nebo počkej. Bedry, vole, to je Bedry. Bedry. Ne, kecám, není to žádný Bedry. Sorry, květník. Epic. Kde jsi? Hopkám nahoru někam. Někam zdrhám. Já taky. Mami! Ty vole! Tady je zvířátek! Aha, to nejsou... A to jsou halucinace. Já jsem našel takový pěkný místečko, taková džungla a dole je voda. Útok! Tě vidím. Fakt? Ne. Jsem takový vody a je tu crafting table, takže tady někdo bydlel. Tak já si vezmu crafting table. Nevím, beru čorku crafting table. Už na ní restlej. Hej, já beru dřevo, já mám dřevo. Já mám crafting table, hustý, co? A beru louče. Ho mám. Díky. Těžím dřevo. Ale víte, jak jsem říkal u prvních dílů lidí, že budu natáčet strašně hodně. No tak to se změnilo. Teďka je strašně málo času k tomu natáčení. Takže třeba za týden tak budu mít 2 videa, či 3. Při nejlepším tak 4 zvládnu za týden.
Možná i jeden, nebo ani žádný. Teďka Mám jsem ty dlouho. dřevo. Nevím, já utíkám před tebou, protože jsi zlý. Už. Já se ti chtěl dát 4 dřeva. Pojď na spawn. Jsem moc daleko. No a co má... Ještě nechci nějaký dřevo. Tak já taky. A mohli bychom si postavit nějaký barák. Ale jaký? Neřekni. Těžko říct. A pak ještě hrajeme na jednom serveru. A to je Recycled to Build. Já se tam jmenuji Ricky T. Han se tam jmenuje, myslím, že Kiklop 12332114. Říkám to dobře, jo. Se tam jmenujeme, můžete nás vidět jenom na tabu, protože ale nemůžete vidět náš barák. To je hezký most, ty vado. Jsem našel velký most. Můžu se tady používat backup, já bych nerad. Já jsem našel nějakou přehradu. Ano, oživit. Jo a ještě dávajte lajky a tak. Hlavně odběry, jinak vás zabiju. Zabil. To je to, jak se jmenuje? A Skype bude v popisu videa. Skype, jo, aj můj, aj jeho. No, já už sice mám v popisku videa ten Skype, ale to je jedno. Můj dám aj jeho. Jako už nevím. Pojď na spawna, no. Počkej, já tady vytěžím dřevo, ne. Každý díl bude trvat 10 minut. Protože já točím přes Bandicam a je to nemám předplacený, tak to bude na několik hodně partů. Tento let's play. Každý díl bude 10 minut. Ty vole. Boucha, to se chtěl, mám mléko. Kde jsi? Já jdu na Warp Arena, jdem si zabojovat, pojď. Najdu. Já se tam jdu kouknout, jak jako vypadá. Já jsem to viděl na videu, takže dobrý. Hustý. Můžeš... Tak... Hustý, hezká arena. No, ale malá, hnusná. Nevadí. Čemu toho jsem nespávnu? Tak já taky, panu. Ricky, ne. Naval dřevo. Pojď za mnou. Naval dřevo, jak to znáš. Tak pojď za mnou. Budeme rádi, když si s náma zahrajete, ale na videu nebudete. Možná, když budete hodní. Že? Ty klope. Ale mě nebudete jako tady. Ale já jsem to zničil. Zničil. Já jdu pro dřevo. Ty vole, jsem to taky zničil. Pojď za Aha. mnou. To má jenom plnou reakci. To jsou docela velký biomy. Ty už máš ráno. Až tam bude 10 minut, tak se zastavíme. Jo, úplně, já ti řeknu, až tam bude, tak se zastavíme. Úplně, jako nehybně, jo. Budeme dělat, že jsme to jako... Ty dřevo, který někdo byl. Dřevo. Uj, nechci ho, je vojetý. Ještě je na to dřevo, on je zablešený. Jdi za mnou. Tak lidi, už máte tam 9 minut a 22 sekund. Dávajte poz lajky, tak toto je takový nejlepší video teďka to moje s tím zvukem, protože ten minulý zvuk byl úplně hnusný, ty vole. Debilní, dobře řečeno. Stůj na místě, teďka se ani nehýbej. Nehýbej se. Proč? Ty máš Minecrafty? Protože toto bude konec partu.
musím spustit pak nový. Takže toto je konec partu a bude druhý. Ještě dneska uvidíte aspoň 3. Tak dar.